Vašek tady zařídil výborný zelený čaj, tak jsem přijel. To byl v podstatě hlavní důvod, proč jsem přijel na WebExpo. Dobré, všechno jde. To je všechno, ode mě. Chlapi, nechcete tady krabici koláčků? No, vemte si celou krabici. Můžeme? Celou, no jasně. Děkujem. Rozdejte to. A? Jo. Pozor, sloup. Máme pro vás překvapení. Děkujem. Ještě. Dejte mi to všechno. Děkujem. Jsem velice hodný. Já myslím, že to nemohlo dopadnout lépe. Neboť i je vidět, že prostě myslíme i na ty úplně bez internetu. Takže mě to dojímá. Jak mi svítíš do obličeje tím světlem, tak já nevím.